Takže my teďka poprosíme ještě o chvilku pozornosti. Chtěli bychom vyhlásit takovou menší anketu o sympaťáka a sympaťačku plesu. Tahle anketa probíhala v rámci naší školy, kdy všichni studenti odpovídali na to, kdo je jim nejsympatičtější ze všech maturantů. Takže teďka dvou studentům předáme takovou maličkost. A ještě bychom poprosili všechny maturanty, kdyby mohli přijít sem k nám. Takže prosíme o chvilku pozornosti, utišení. Tak, děkuji. A já mám ten úkol vyhlásit sympaťačku. Takže můžu poprosit o chvilku pozornosti. Takže sympaťačkou se stává, teď to rozbalím. Takže první místo sympaťačkou se stává Karolína Janatová! Tak prosíme vystoupit na pódium. Takže a sympaťákem letošního maturitního plesu se stává Ondra Vele. A dostal 39% hlasů. Děkujeme moc krát za vaše hlasy, za rodiče, kteří nás podporovali, za všechny známí a pro vás všechny světový mír, děkujem! Takže to byli nejsympatičtější maturanti. Já bych vás ještě chtěla upozornit na tu tombolu, že jsou ještě v prodeji poslední lístky za 10 korun a ty lístky, co nevyhrajou, rozhodně nezahazujte, protože budou slosovaný v té hlavní tombole, která proběhne o půlnoci. Takže je rozhodně nezahazujte. Takže dámy a pánové, ale to není vše. Nyní přijde taková zvláštní věc a to je dražba dortu. Dort nám věnoval do další dražby pán Šefr ze Železného Brodu, takže určitě si zaslouží váš potlesk. A tak, a počáteční cena je 150 korun a každý váš příhost bude 50 korun. Takže kdo se hlásí jako první příhozí? No, moc vás není teda. 150 korun je startovní cena. Dobře, takže tamhle pán přihodil 50 korun, takže cena je 200 korun. Kdo přihodí dál? No tak, nestejte se. Ano, tamhle pán další přihodil dalších 50 korun, takže nynější cena je 250 korun. Kdo přihodí dál? No tak, 250 korun. Tam vzadu se nám někdo hlásí, ale nejsem si jistý teda. Takže pořád necháváme na 250 korunách. Dobře, takže tamhle pán 300 korun. Stále 300 korun, nikdo dál nechce přihodit.
No tak, není to akce studentů. Zatím nám přihodili jenom studenti. Kdo přihodí dál? Ne? 500 korun tady máme, 500 korun. 500 korun tamhle pro pána maturanta, výborně! Nevím, jestli na to bude mít, ale... Asi prodá boty, no. Takže kdo dál? Kdo přihodí dál? Máme 500 korun. No tak přece v tom nenecháte maturanty. Dámy a pánové. Pětset korun, no tak, kdo přihodí dál? Kdo si není jistý o pravosti dortu, může si ho sem přijít prohlídnout. Nikdo se nechce podívat, nikdo nechce přihodit. Dobře, takže 500 korun poprvé, po druhé, stále nikdo? Takže 500 korun po třetí a prodáno panu maturantovi a teď neznám jméno. Martinovi Boučkovi. Velký potlesk. Takže se ho může jít sem vyzvednout, výborně, už běží, může nám i poděkovat. Že maturantovi se nepodařilo prodat jeho boty, takže potřebuje sponzora, který ho zasponzoruje, kolika? 500. No vypadá to, že zatím potřebuje 500 korun. Já jsem chudý student, tak jako... Takže 500 korun, ano. Pozor, ano! Potlesk! Podařilo se sehnat sponzora, který zaplatí dort pro chudého studenta. Dámy a pánové, stále neodcházejte, zůstaňte s námi, protože o půlnoci přijde vyhlášení cen z hlavní tomboly. Takže zůstaňte s námi. A lístky samozřejmě nezahazujte, protože každý má šanci vyhrát. Děkuji za vaši pozornost, bavte se dál. Takže dámy a pánové, nyní přichází hlavní tombola. Takže zavolejte všechny své přátele, příbuzné, aby se dostavili sem do hlavního sálu. Abychom měli všechny lístky pohromadě, protože přijde hlavní slosování o hlavní ceny. Tak co myslíte, můžeme začít? No, moc vás není, kdo souhlasí. Dobře, můžeme začít tedy. Takže... Losování o první hlavní cenu. Takže je to poklice na auto, kterou nám věnovala firma Megatech. A výherní číslo je? Takže pozor, je to bílý los, číslo 137 s razítkem želvy. 137 s razítkem želvy. Kdo vyhrává? Přihlaste se. Bílý los, 137, razítko želvy. Budeme říkat jenom třikrát, ano. Pokud se nikdo nepřihlásí, budeme hlasovat jiné číslo. A prosíme, pojďte na pódium tady. Ano, výherce se dostaví na pódium a my mu předáme cenu. Jsou to poklice na auto od firmy Megatech. Že máme tady výherce? Ano. Výborně, předáváme cenu. Možná bych udělal, že třeba řekla jméno, nebo něco. Ještě další, ne?
Takže druhá cena, zase poklice na auto od firmy Megatech. A to vyhrává číslo... Je to bílý lístek číslo 178. Bílý lístek číslo 178. Kdo je jeho vlastníkem? Ať přijde na pódium. 178 bílý lístek. Tamhle pán se hlásí, ano. Tak po schodech nahoru na pódium. Výborně. Máme výherce. Tady na pódium, ano. Pán akční vylejzá. Výborně, potlesk pro pána s číslem 178. A losuje další číslo. Takže třetí cenou se stává poklice na auto od firmy Megatech a vyhrává číslo... Číslo 58, bílý lístek s razítkem želvy. Číslo 58, bílý lístek s razítkem želvy. Kdo se hlásí, kdo ho má? Ano, tamhle máme výherkyni. Je to výherkyně? Ano, je to výherkyně. Ano, předáváme cenu. Losuje další číslo. Číslo na čtvrtou cenu. A to je skleněné nádobí, kterou nám věnovala do tomboly firma Detesk. A číslo je... Číslo 26, bílý lístek, razítko želvy. Vyhrává ne pán, ale slečna. Nevidím, neznám. Takže vyhrává slečna, jo. Dobře, takže vyhrává slečna, ne pán. Takže losujeme o pátou cenu, nebo spíš už bylo losováno, a to je ozdobná skleněná mísa, kterou nám věnoval pan Lhocký. A číslo výherní je? Je to číslo 182, zelený lístek s razítkem zebry. Zelený lístek 182, razítko zebry. Kdo je vlastníkem? Ano, máme. Vlastník? Ano, přijde na pódium. Vypadá to, že někdo jde. Ano, už je tady. Předáváme cenu. Losuje další lístek. Ano, cena předána. Losujeme šestou cenu. A to je karafa, kterou nám věnoval firma Sklo Štěpánek. A výherní lístek je... Je to bílý lístek číslo 4 s razítkem zebry. Bílý lístek, čtvrté číslo, razítko zebry. Kdo je vlastníkem? Cena karafa od firmy Sklo Štěpánek. Kdo je výherce, dostaví se na pódium, předáme cenu. Takže nikdo nemá bílý lístek číslo 4 s razítkem zebry? Opravdu nikdo? Dobře, budeme znovu hlasovat o karafu, kterou nám věnovala firma Sklo Štěpánek. A výherní číslem se stává... Chvíle napětí. Je to bílý lístek číslo 180 s razítkem nosorožce. Bílý lístek s číslem 180 a razítko nosorožce. Kdo vyhrává? No! Máme výherce? Dostaví se nám na pódium? Ano, vypadá to, že už přichází. Výborně. Takže karafa pro paní.